76-letá řidička usnula za volantem. Nehoda se stala v Určicích na Prostějovsku ve směru na Alojzov. Při projíždění zatáčkou ji dostihl mikrospánek, vyjela ze silnice a zavadila o svodidlo. V jízdě ale pokračovala dál. Následně nabourala do zděné zítky, od které se auto odrazilo, přejelo přes silnici a najelo do dopravní značky. Cestou přitom ještě narazila do tří aut. Žena byla z preventivních důvodů převezena do nemocnice. Škoda byla předběžně vyčíslena na skoro 200 000 korun.